jsou tady, už jsou tady. Už jsou tady, hrubý. Na klacky. Stojí ho. Máš. Raz, dva. Ty. Někde na prostředku na prase. Obě leží. Jedný. Obě. Jo, jedno vidím. Je to tak. Máme dvojstřel. Konečně. Ale já mám velký teda. Já jsem taky nestřel na malý. Konečně dvojstřel. Vedno, vydáš to tam to jedna. To tvoje. To napravo. To nalevo, se zvedá. Já ho nevidím. Už se nezvedne, doufám. Jo, já ho vidím. Jo. Jo. Ještě se očekuju. Já jsem střel taky špičkou, víš? Ne. To už vyděláme. Jo, dobrý. To jsou kousek od sebe. Jo? Ale ten ty si To jsme jim vypálili rybí. on se tu tak jako zvedá. No, nic, nezvedá se. To pravě leží. To je moje, to jsem chtěl já. Jako. Už se, no ale. No. Leží na břichu, je živý. A to má být moje. To je to tvoje to nalevo, já jsem chtěl to napravo. Já jsem nešetřil velikostí, ne to. Už lehlo.